Takže o 100 let později se vrací. Doufám, že ho své podvádíš. Já? Ne. Že mě nepodvádíš s ním. Vůbec ne. Ne, abys pak neslyšela, Terezo, ještě čas podvádí, jen do škol. Chtěje. Chtěje a chtěje. Chtěje, když nechtěje. A sere, když nesere. Víš, to je žádný vtip o blondýnách. Protože to je pravda. A musím se třeba pod prdu, počkej. Nešáhej si tam. To jsou moje prsa, ne? Tak čum, viď? Čum, jaký mám kozy. Ještě bych mohl ukázat něco jinýho. Tak to si pojď. Píču, vole. Ale ukážu vám, co jsem kouřila a co kouřím. Kouřím Moon. Monkey ty Moon. To je jedno. Nějaký strach. Fuj. A tohle jsem vypila před 5 minutama. Co tam hledáš pro boha? Tohle jsem vypila před 5 minutama. Ty vole! A mě nenecháš. Proč bych měla nechávat, to moje, ne? Ty, se mnou. Právě mi odjíždí Magda Hradecká, Rychlo! Nedostaneš se domů! Tak já půl pěšky, víš, čepit. Jo. Udělám to let. Za 200! O 100 let později, dneska. O 200 let později. Však jo, 200 let. To je párno, děcka. Tak se rozluč. Kvěkolí.